podívejte se, kolik by přibylo dětí. Slibovala jsem, že budou i kluci a mám je tady. Jsme opět v mateřské školce Kaplická a tentokrát si pro vás úvod připravil David, Honza a Jakub. Takže Davide, vydrž, dám ti mikrofon. Začněte, 3, 2, 1, teď. Ahoj, kluci, my jsme s vámi budeme cvičit. A Jakub? Do kamery. Ahojte kluci, my s máma teď dneska budeme cvičit, přišlo k nám i prosátko Piky. No výborně, zatleskáme Kiku. Jo. Tak, vyskočte na hlavu. My hlavně teď musíme naučit nějaký prvky, takže co to bylo? Kdo už byl holky a kluci na vodě v létě? Kdo už snížil Sázavu nebo jinou řeku? To je Edža. Sázavu. Prosím vás, co se, jak se jmenuje ta věc, na který se jezdí voda? Loď nebo? Kano. Čluna fukovací. Kajak. Perník, to neznám. Parník, no na tom se teda vážně, teda voda nesvěžní. Raft. Kdo byl na raftu? Výborně. My si teď budeme hrát na to, že jsme v létě jakože na vodě. Budeme pávovat týhletý si stavičce. A pak vám z Piky udělám takovouhle bránu. To bude jakože yes. A vy musíte proplout těma brankama, tak jak je to třeba v Troji, když tam trénují ty reprezentanti na těch veliký závody. Souhlasíte? Tak, postavíme se a jdeme se naučit pádlovat. Pádlu. Vyrovnávám nějakou stranu. Vyrovnávám druhou stranu. Ještě jednou vyrovnávám. A naposled. Tak. Pojďte mikrofon, prosím tě, nám zalézt. Tak, jdeme. Pádlujeme. Dobrý, tak je tam druhá část té stavy. Holky, už jsou unavený, Johanka. Pojďte ještě tančit. Holky, blbneme, tančíme. Tak kdo už je unavený, si může sednout. Kluci, jeden, vystrkujeme zadeček. A jeden, vystrkujeme zadeček. A co jsem ještě učila? Co mám ještě dětem ukázat? Lehnout si na zem. A koupat nohama. Nož, prasátko, Piky, holky, jak moc všechno sleduje. Zapotkáme. Stáváme nahoru, pouštíme si hudbičku a jdeme na to. Prasátko, tyhle teďka necháme odpočívat. Ta sestavička je krátká. Kluci, koukáme do kamery nebo na mě a jdeme na to. Šlapeme. Pojďte za mnou. Ještě jednou, pojď. A ještě jednou.